Genderově vyvážené vyjadřování v akademickém a výzkumném prostředí. Víte, že i jazyk může zneviditelňovat a diskriminovat? Není to vůbec tak okrajová záležitost, jak se občas zdá. Podívejme se na pár příkladů, ať víme, jak na genderově vyvážené vyjadřování. Moderátor uvádí přednášku. Milé kolegyně, vážení kolegové, dovolte mi představit světoznámého profesora Jana Duba a milou kolegyni Vendulku Peckovou. Toto oslovení naznačuje, že u žen i v akademickém prostředí oceňujeme především milou povahu, zatímco u mužů klademe důraz na jejich důstojnost a vědecký úspěch. Často se zatím skrývá zájem ženám polichotit. Možná to zní nevinně, ale jedná se o rys něžného sexismu. Vědkyně se přednášky účastní proto, že je expertkou ve svém oboru, nikoliv proto, že je milá nebo atraktivní. Oslovujme všechny lidi stejným typem oslovení, a to podle jejich kvalifikace nebo pozice. Profesor Dub představuje jedinečný objev svého týmu a říká: tento výzkum jsme s kolegy prováděli 5 let. Používáním pouze termínu s kolegy jsou ženy zneviditelňovány. Je to jeden z dalších verbálních projevů sexismu. Z výzkumu vyplývá, že si obecenstvo v tuto chvíli představuje spíše muže vědce. To je efekt generického maskulina, které užívá podstatné jméno mužského rodu pro souhrnné označení osob v mužském i v ženském rodě. Místo něj využívejme zdvojování typu kolegyně a kolegové, nebo neutrální výrazy jako výzkumný tým. Neutrální forma zároveň zahrnuje i nebinární osoby, tedy osoby, které se neidentifikují ani jako muži, ani jako ženy. U všech osob respektujme způsob, jakým chtějí být oslovovány. Například oslovování nesprávným rodem, takzvané misgendrování, lze považovat za projev verbálního násilí. S tím se setkávají hlavně transgender a nebinární osoby. Nezapomínejme, že jazyk není objektivní a neutrální, má svou sílu a moc. Vyjadřujme se s citem a s respektem k druhým. Možná vědomým užíváním vhodných forem ztratíme pár vteřin času, ale nebudeme ubližovat a uznáme vědecký a společenský přínos žen a dalších osob. A to za to stojí.